Dívka, kluci, dneska si připravíme zeleninový salát. Neměl by chybět v jídelníčku žádného sportovce, protože je složený ze samých superpotravin a navíc jeho příprava je velmi jednoduchá. Základem našeho salátu je překvapivě salát. My máme ledový salát, ale můžete použít i jiný salát. Salát je vlastně listová zelenina a jak už název sám napovídá, obsahuje kyselinu listovou, což je druh vitaminu B a je důležitý pro tvorbu červených krvinek. A červené krvinky nesou v těle kyslík, takže je to vlastně základ bez života. A listový salát navíc obsahuje vitamin C pro naše dobré zdraví, obranu schopnost. A taková zajímavost, že listový salát dokáže, podporuje obnovu buněk v těle, takže u sportu se přispívá k regeneraci. Dále budeme potřebovat uvařenou červenou řepu. Červená řepa si výborně rozumí se salátem, protože obsahuje železo, který rovněž podporuje tvorbu červených krvinek a navíc je dokázáno, že u sportu zvyšuje sportovní výkonnost. A ořechy, vlaské ořechy, a kvalitní panenský olivový olej, kdybychom ho ochutnali a byl by hořký, tak to znamená, že je velmi kvalitní. A sýr, já mám balkánský sýr, ale mohl by být i feta sýr. Červenou řepu jsem si uvařila. Já jsem tomu použila tlakový hrnec zvaný papiňák, protože výrazně zkrátí dobu vaření. A teď si oloupu a nakrájím. Řepu máme nakrájenou a teď si ještě nakrájíme sýr a nasekáme ořechy. Salát si musíme důkladně umýt, a to list po listu. A umytý ty salátové listy potřebujeme zbavit přebytečné vody. Já k tomu mám ostředivku salátu. Pokud ji nemáte, tak musíte ty listy otřít. Salát máme připravený a teď si ho nasekáme nebo natrháme na menší kousky. Suroviny máme připravený, tak je smícháme dohromady. Salát máme hotový, můžeme ho servírovat jako přílohu k hlavnímu jídlu a pokud byste ho chtěli jako samostatné jídlo, doporučuji doplnit kvalitním sacharidem, například kváskovým chlebem.